než Kristýna Budišová. Kristýna, dobré odpoledne. My jsme si chvíli vykládali v zákulisí tady u našeho zvukařského pultu a ty jsi mi pozvadila, že kromě zpěvu se chystáš tento rok napadnout Brno, a to ne se zpěvem, ale s hereckým talentem, je to pravda? Ano. A protože třeba někdy v tom hereckém soutěžení budeme připravovat soutěž do budoucna, tak dneska dáme projevit tvým pěveckým kvalitám. Souhlasíš? Dobře. Co budeš zpívat, prosím? Set Fire od Adele. Od Adele. A dneska jsi první mimochodem, kdo si vybral Adele. Minule jsme měli dokonce třikrát Adele. Takže dneska je to tvoje, protože pravděpodobně v Adele nebudeš mít konkurenci dneska vůbec žádnou. O to víc vynikne právě tvůj hlas. Dámy a pánové, důležité je zapamatovací číslo, které má v tomto případě další semifinalistka s číslem 042, sympatická Kristýna Budišová. A prosím, pořádej za dneska. You see.
ještě silnějším hlasem, než Adele se to zaspívala, Kristýno, my jsme to tady pozorovali s kolegy, skoro nám popraskali až o peníze lidé tabule, jaký silný hlas máš. Hele, kdyby to náhodou neklaplo s tím herectvím v tom Brně, tak potom samozřejmě můžeš přeskočit na tu úplně jinou kategorii zpěvu. A já jsem se chtěl ještě zeptat, co píšou? To je totiž text té písničky. Pavel 18. Marek, blondiák, má čas o víkendu, v pondělí po fotbale. Dobrý, já tam mám něco jiného, ale kup 2 kila hlubé mouky, kilo masa na svíčkovou potom, a lahvě to červenýho, to mám taky. Každý máme svoje. Ty máš za tohohle, dámy a pánové, z čísla 042, to byla Kristýna Budišová, hlubový úkon. Tak